Čusí za Švedejka a dneska Švedejku se z dalšího vodního světa smaky. Čusík. A dneska, lidi, tady máme konečně novou místnost, vidíte to tady za mnou? Já jsem konečně, lidi, normálně postavil v nějaký sérii nějakou věc. For real, vždycky jsem všechno nechával na makyně, viď? Jo, já už jsem se toho ani nedotkla. Nicméně udělal jsem teda v té místnosti samozřejmě takovouhle farmičku. Máme tady teda beetrooty, máme tady takhle krásný rajčátka, který nám už tady hezky krásně rostou, už to můžu takhle i sklízet. Chceš maky rajče? Ani ne. Ne? Dobře, tak já si je nechám. Potřebuji teda, koukám, že oni přidávají jenom jeden hunger, takže to je celkem jako, no, nic moc. Ale tak jako zase na jednu stranu z jednoho sklízení z toho máš dvě rajčátka, takže prostě něco jako meloun, ale lepší možná, dejme tomu, no, těžko říct. Meloun dává půlku. Jo, tak aha. Je možný, že možná to dává taky stejně. No to je jedno, možná jsem to řekl blbě. Nicméně mám tady i beetrooty, máme to tady docela dost těch beetrootů, já tady i pomalu jistě furt neustále rozšiřuju. A mám 4 beetrooty by the way. A ty je mojí no. Zahrádku tady dole si jako zničil, jo? Trošičku. No, mám... taky pak sprav. Dobře. Nicméně ty beetrooty maky, oni se dají vypálit, ne? Já nevím, já jsem to nikdy nejedla. Já teďko taky ráně moc nevím, mám takový blbej dojem, že oni se dají vypálit a máš to jako lepší ten beetroot, ale nevím. Když tak napište lidi do komentářů, protože v tom teďko dají trošičku plavu, no nevadí. Nevím, já jsem třeba ani jako, jak to přidali vůbec do Minecraftu, protože to tam že dřív nebylo, tak v životě jsem to snad ani nepěstovala. No jasně, ne, tak ne, hele, nedělá se to, nás to vypalovat, ale jsem normálně, že beet. Jo, já vím co, polívku z toho polívka můžeš udělat. Polívka maximálně, no. No, já si pár říkám, že když to k něčemu se to dalo prostě používat. Nicméně já to teda zkusím, hodím tady takhle teda beetrooty, asi jich budu muset mít asi nejspíš víc, těžko říct. Nicméně to když tak potom nějak pořešíme, anebo koukám, že z beetrootu můžeš mít i červený barvivo. No, to ještě tak do budoucna. No. Tak či tak, tady máme teda krásně teda naší krásnou zahrádku, melouny tady máme, mám tady dokonce už i vít. A pak tady je tady tahle věcička, což je, dejte mi minutku, já musím najít právě ten quest. A fern seed, Maki, slyšela jsi někdy fern? Co je sakra fern? Vůbec. To nevím, co to sakra je, jako jo, ale potom, jestli to teda sklidíme a získáme z toho fern, tak se z toho dá udělat jakože listová polívka. WTF. No. Jamka. Prostě chceš papat listy. No, to je jedno. Nicméně lidi, dneska v dnešním díle bychom se teda měli konečně jít kouknout teda tady krásně pod nás a co tam teda reálně najdem. Já jsem na to strašně zvědavý, protože jsem teda vytvořil ty poťáky na vlastně dechání pod vodou. Máme to teda každý dva a máme to na 3 minuty, takže já doufám, že to dneska stíháme úplně v pohodě tam dolů dojít, něco tam prozkoumat. Třeba, já bych třeba rovnou dneska kouknul, jestli, já nevím, Maki, máš nějakou vysněnou lokaci, kam by ses chtěla jít kouknout? Ani ne, protože nevím, co tady je. Já jako jediný, co jako vidím, tak jsou tamhle takový ty stromy, nebo co to je, ty obří kopule, víš, co myslím? No, jasný. Tam bych se určitě chtěl dneska kouknout a potom, pokud bude mít ještě dostatek času, bychom se mohli kouknout tamhle do nějaký té vesnice. Nevím, co to sakra je, vypadá to jako vesnice nějaká podvodní, takže těžko říct, koukneme se nějak na to. Nicméně lidi, pokud samozřejmě se vám bude video líbit jako vždycky, hoďte samozřejmě like jako vždycky, já to prostě vždycky na začátek hezky říkám. A Maki, máme melouna. Super. Jsem rád, ale melon slice quest complete, super. Tak to se aspoň hodí, aspoň si takhle můžeme krásně odkliknout. Děkuju. A můžu... Jo, jinak, no? Kdy už budeme moc něco kupovat za tyhle ty coiny? Já taky si teďko, jako jsem si říkal, že vlastně k něčemu by se to mohlo hodit. Hele, dole, když půjdeš do questů, dole máš shop, useful items, na to klikni a tam si můžeš kupovat různé věci, jo. Takže... Je. Třeba přijít cornflower, to je co sakra, nějaká kytička za 20 coinů, jo? WTF, proč? To třeba nechápu. Rotten egg. No, hele, flippers, Maki za 10. To jsou můžem... ty, že jo? No, to jsou, ploutvé. Mhm. A počkej, tam je dokonce i nějaká, to je pavrsa, tak já myslím, že to je nějaká jako vzduchová kapsa, jsem si myslel. Hele, i vlastně, pak i to tvoje sklo si bude moc kupovat. To je no. Tak na co já se tady seru tyhle s dirtem, když si ho můžu koupit. Jako jo, ale jako v podstatě mi to přijde celkem zbytečný jako ho kupovat, Maki, nekupuj ho. No nemůžeme, ještě to ještě není otevřený, protože ho ještě nemáme. Je ještě jsme ho jako nezískali. Zajímavý, no nicméně, ještě zároveň si potom můžeme koupit i ponorku, Maki, to je Seamod. Za 50 nekoupíme si to?
ale ono to je za Powercell. A Powercell je za 20 taky. Hele, tak nekoupíme si to, že bychom tady jezdili v ponorce? Zkusit to můžeš. To by mohlo být cool, si myslím. Tak já ji koupím, hele, ponorka za 50, jo. Já potřebuji teda si vzít těch pád, jo. Nevím, počkej, jak si, že se to dělá? Jo, takhle. Jiří se koupila? Mám já. Ty jsi mi je koupila? Ne. Tak proč jsi mi dostal? Já nevím. Takže mu to možná stačí koupit jenom jednou? Možná jo. Škoda. Tak to je cool. Já ti dám škoda. V tom případě, počkej, kolikže potřebuju z toho teda těch, jo, 50, viď? Tak to musím teda v rychlosti teda naklikat. Tak, mám přesně 50 a pokud to teda dobře funguje, tak jako jsme to, jako to fungovalo Makyně, tak když to koupím já, dostane to i Maky. Schválně. Submit. Dostala jsi to? Jo. Keci. A co to je? To je ponorka. Prostě aha, normálně na to nasedneš a pojedeš. Ale ještě si Maky musíme koupit Powercell, což je nějaká jako taková ta energická, energetická prostě baterka, no jednoduše. Mm-hmm. To je za 20, takže to koupím taky, aby jsme teda když tak měli takhle krásně ponorku. A že Powercell, ano, za 20, submit. Děkuju, máme to. Akorát, nevím, jak se to teda do toho dává, ale doufám, že to bude v pohodě. Nicméně teda, půjdeme na to? Mhm. Já si teda ještě asi nevím. Z toho rajčete můžeš dostat buď dvě nebo jedno. Já jsem dostala teďka jedno i dvě. Zajímavý. Z mrkve tak taky nedostaneš vždycky dvě. Nebo to je tři. Pravda, to je pravda, no. Ale dobrý, ale ty rajčata se hodí, když jich tam máš hodně, tak potom jenom přijdeš a poklikáš a máš to vyřešený, že jo? Jo, to je. No, ok, tak já tady takhle mám teda nějaký místo, tak já teda naházím ještě nějaký věci sem, tady koukám, to je ten glas, tady mám Maky, mi hodila teda nějaký sticky, když pokácala strom, no nevadí, a samozřejmě bychom se měli Maky udělat když tak teda nějakou zbraň už konečně, protože přece jenom tam dole už budem celkem, no, na odpis, co si budem, takže mám udělat meče, jednoduše jenom mám kamený, jo. Protože na nic víc se v tuto chvíli zatím jako, no, nemůže mít prostě nic něco lepšího, takže tady máš stonový meč. A děkuji. Můžeme se v podstatě do toho jít vrhnout, tady máš ještě tyhle ty ambulky, hele, poťáky dva. A děkuji. Můžem jít na to, takže... A jak se tam to používá vůbec? Já bych to dole má spavnul ve vodě, já nevím od? Jako, ale myslím si, že takhle nějak by to mělo jako fungovat, hele. Nedávej si, nedávej si dobře, to ještě. A hele, takhle. Tak to je hustý, počkej, jo a Powercell do toho dáš takhle. Ty fakt s tím můžeš mát. No tak to je mega cool, to je fakt jako ze Subnautiky. Ježiš, to je super. Tak chceš těm koulím, jo? Jo. To, tahle ta přesně věc, ten C-mod, tak to je v Subnautice. Hele, tady bude, oh, wow. Jo, to je to. To jsou takový ty zombíci, že tam mají vlastně, jak to říct, jako kdyby to byla jejich vesnice v podstatě. Jo, takhle. No, tak to tam teda moc nic moc teda jako nenajdem, to tam si jako moc toho asi jako neseberem. Jako asi v tom budou nějaký dobrý věci. Já právě jako koukám, oblížím to. Jo, protože vám tady to. Je totiž ten, tady no. Je, doprčit, tak se jmenuje, jak se dostaneš do pekla? Je portál. No. To je portál, jo. Hustý. No tak nevím, když tak potom můžeme nějak obnovit. No jasný, tam jenom dáš pryč ty dva provazy, nebo provazy, řetězy a ono to spadne dolů a můžeš to zapálit. Nice. OK, tak to potom nějak teda pořešíme, tohle v podstatě tím pádem je taková lokace, kterou musíme jim nějak obnovit. Dobrá, tak Maky, hele, tady máme, koukám, pod náma loď, takže tu bychom když tak mohli prozkoumat. Okay. Já přemýšlím, že asi se takhle jenom vystoupím a máně půjdu to sebrat. Nebudu se ani zatím ten poťák. No tak na to si musím vzít poťák. Protože jako to bych fakt nestíhal, takže já jen takhle tady zavřu. Co pak? Nic, pojď, jenom se přede mnou spawnul ten zombík. Jo, jasně, hele, tak já jsem tady sebral spoustu věcí. Fakt jako spoustu. Tak dokonce jsou i dveře. Aha. Můžu, ok, papír, dobře. Empty map a feather. Ok, tak můžem využít takhle aspoň. Dobrý, můžem teda odsud už rovnou odjet zase. Mhm, je zrovna blbý, že je jakoby noc, takže proto vidíme. Jo, a ty seš nade mnou, koukám, tak já se... No, počkej, já bych se možná vyšla náhodou a vyspala bych se. Já jen přemýšlím, jestli tady není nějaká nějaká klávesa na to, aby si měla prostě světlo, protože mám takový dojem, že jako by to mělo fungovat, víš? Mhm. Jinak kam prosím tě jedem? Já vůbec nevím, kde jsem. Prosím tě, pluj nahoru a podle mě takhle jednoduše najdeš
ten náš, jo už to vidím, pojď se na mapě, kde jsem. No. A jít prostě za mnou. Ok. Jo. Je, what the f? Je, ten žralok, on mě zabil! To si děláš legraci, ne? Maky, ale máme tady gravestony, tak je to v pohodě. Tady je ta loď, no po mě taky střílí. No a já tak... nevím, kde jsem. Já ti moc neporadím, já ti vůbec třeba nevidím. Nejsi ještě náhodou někde dole? Ne, jsem nahoře. Já chcípnu. Otoď se. Jdeš úplně na druhou stranu. Ty koukni na mapu. Ale já jsem byla u tebe, já tě neviděla, boha. Teďka jsem u tebe. Ne, nejseš? Jo, jsem. Ještě rovně. Ne, na druhou stranu jeď. Já tě vidím, na mapě tě vidím, jeď rovně. No, já chcípnu. Jít jsem vedle tebe. Nejsem, jsem mrtvá. No právě, já tě vidím na mapě úplně totálně někde v řidi, jsem tě viděl, víš? Já tě viděla vedle sebe. Tak to je fakt divný. Dojdi si pro věci, já se mezi tím teda kouknu na to, co jsme teda vlastně dostali z té čestky, co tam teda byla dole. Koukám, že tam byl nějaký rusty iron ingot, jakože první, náš první ironový ingot, Maki, jo, máme. Že jsem osobně zvědavý, jako k čemu nám to potom jako, no k čemu, jakože jak to potom jako nějak vyřešíme, já si teda taky tady teďko lehnu. A... Stačí jenom jeden. Dobře, no, to je rychlejší, ne? A mám ale zároveň... No. enchantovanou knížku, takže to by bylo celkem fajn, kdybychom to potom ještě tak nějak vyzkoumali, k čemu to vlastně je. Jinak zároveň mám teda i spoustu tý zeleniny z toho a mám i obilí, takže to se ještě tak potom dá nějak jako tady dát třeba k tý farmě, jo? To by bylo celkem fajn. Našla jsi to tam, kde jsi mrtvá, takže super. A ok, jo, jsi tady. Tak jestli chceš, můžeme teď, když vidíme, tak můžeme teda ještě jít dál, nechceš? Jo, třeba. Zároveň s Makinou nás tady ještě zajímá, jestli teda nahoře, když teda jako půjdeme nahoru, tak jestli chcípneme. Jako, já nevím, Maki, myslíš, že chcípnem? Já nevím, zajímá to tebe, ne mě. A no tak, ježišmarja. Já schválně vystoupím. Nechcípám. No, vidíš. Tak to je fakt divný, proč nám teda jako tam říkali, že teda jako chcípneme, no. No, no, nevadí. Jinak, viděla jsi, víš, kde ta kostra? Jo. Tak tam je pod tím takový, jak to říct, taková jako hrobka, nebo jak to mám jakoby říct. A tam vevnitř zkoukám, že jsou nějaký animáci, ale na to asi kašlem. Aha. Já jdu teďko za tebou, ty jsi jela tam na tu vesnici, viď? Nebo co to je tam dole? Já nevím, jestli to je vesnice, je tady čestka, spíš jako nějaký enchant. Ale takový... Jaková stroskotaná. Něco no, něco takovýho. O, emerald mám! Mhm. Dobře, jo, počkej, já bych si možná měl asi ještě vlézt do tohohle, možná vyhážu nějaký přebyteční věci. Třeba jako vůbec nevím, co bych měl vyházet. Třeba je Nautilus. Fajn, že upravili to plavání, že jakoby můžeš i na jeden blok jít. Jo, ne asi, to se mi taky hrozně líbí. Skleněnou lahvičku tu si asi nechám, akáci vyhodím a já radši tady seberu ty věci, co tady v tomhle tom máme, třeba jako vít, ten prostě se hodí, ale emerald a leather tunika, no, tak to je super. Rychle, já musím odsud odjet, vody maky už po mně šly, ty utopenci, to jsem měla myslit. A vždyť oni jdou po tobě celou dobu, já to si nevšim. No já jsem našel zase nějaký novej enchant, nebo co to sakra je. Já si odsud jedu, ty jsi kam teďko šla? Já jsem furt tam. Jo a našla jsi na něco super nebo ne? Ne, jenom klasika, víte, jeden emerald, uhlí, jeden enchant a jeden... Ježišmarja, prut s nějakým enchantem. Jo. Super, no tady je teda čestka pod gravelem. Mm-hmm. Takže... Jo, to jsem zkoušela, to nejde rozbít, takže to ani neskoušej. Právě, to je teprve jaký k ničemu. Jinak koukám, jestli náhodou tady ještě něco nemáme, mně přijde, že tady možná něco v dálce vidím. Já jsem zkusila jít na tu druhou stranu, jakoby od nás. Aha. Zatím nic nevidím, jakože jenom rovno. Já právě jsem našel nějakou blbost, ale mně přijde, že to je k ničemu.
že to vlastně jako ani nic není, no. něco prostě ztroskotanýho zase, ale přijde mi, že to fakt je úplně jo, nic. Jo, teďka vidím, tady mám loď, tam je zase ještě něco v dálce mám, aha. To je celkem daleko jsem se dostala. Hlavně se nestrať pak. Jo ne, to jsou zase takový to, co jsme teďka to vyrabovali, takže nic moc. Chápu. No, já se teda taky vracím už zpátky, protože už nevím, co by jsme tady jako dál hledali. Přičkej, tam ještě něco vidím na té zemi. Dáme to? Co by to mohlo být? To bylo něco hrozně plochýho, nějaký baráček, nebo co to je? Jo, koukám, že ty si jela tímhletím směrem. Ne, jsi opět na jednu stranu si jela od tohohle. Mně přijde, že se to tady přímo i generuje. A tam to nevezmu, zase tam je... Je tam ta čestka zase pod Gravelem, takže zase nic. Mm-hmm. Nic, já se teda vracím zpátky, ty už koukám, ale tam přijíždíš k tomu. Jo jo, jinak byl jsi u té kostry, tak tam je nějaká věž nebo tak, byl jsi tam nebo ne? Ve věži jsem ještě přímo nebyl, ale okay. Co tak jako vím, že tak tyhle ty věže bývají to, že v tom jsou bosové nějak. Jo, takže to vím. Těžko říct, jinak vidíš tohodle, tej skeleton napřímo nade mnou, jak má to TNTčko nad sebou. Nope. On má nad sebou, jakože to vypadá jako čestka, ale mm-hmm. Ve finále to je TNTčko, je to na tom napsáno mm-hmm. Právě. Takže je to fakt divný. No, ok, já myslím, že pro dnešní prozkoumávání je to asi všechno. Dneska se spíš ještě teda mrkneme tedy tak na nějaký questy, protože tohoto se mi líbilo, jakože jak jsme takhle jako aspoň něco prozkoumali. Jinak, Maki? No. Mám když tak pro tebe super věc, abys vypadal jako v reálu. Můžeš si tady koupit v shopu Braille. To je dobrý. Hej, co tím jako chceš říct? Nic. Ne, ale jako je to prostě zajímavá věc, taková jako krabina, no, co si budem. Jinak koukám, že si dokonce do budoucna potom budeme moci koupit solární panel, což je docela cool, anebo dokonce i vzdušnou turbínu. Takže to vypadá docela dobře. No, tak to zní taky dobře. Aspoň potom budeme mít právě nějakou tu energii, elektrárnu a takhle, no. Dobrý, tak já se teda na tom mrknu, udělám asi nejspíš čestku přímo jenom na jídlo, to by mohlo být celkem fajn. Ok. Přece jenom... Já jsem udělala čestku na ty ingoty. Jo. Jako emerald a takhle. Jasně, tak to já ti tam taky dám, ty emeraldy. Tak já hodím čestku přímo asi jako do prostředka. Takže máme tady salát. Máme tady teda rajčata, mám tady teda mrkev, tu musím teda potom zasadit nějak, upravit. Tak tam dá ten wheat. Jo, pumpkiny, wheat tady mám taky. Tak já si říkám, jak máš když tak vyřešit ten salát? Jako že, vyřešit. No bys ho když tak mohla zasejt znova, protože já mám jako přímo jenom salát. Víš? Ten nezasejt znova, to je jaký na prd. A jinak koukni na to, takovýhle kytky mám, nebo co to sakra je, vidíš to? Zajímavý. Nevím, jaký? Co to je. No ty blue picker wheel. Tak to asi pak na něco bude jako potřeba třeba. Uvidíme, no. Asi jo. Když tak tam hoď i ty seedy, jestli máš nějaký, tady mám beetroot. Nemám. Nemáš, jo? Tak to je škoda. A. Nevadí. Maki, koukám, sebrala všechny mi rajčata. Jo. A ještě jsem si nechala. Cože? No dobře. Vidím to jednoduše, toto teda jsme teda nějak pořešili a mrknem se teda ještě teda nějaký ten quest. Pomalu, ale jestli bych asi začal teda právě s tím questem, nebo s tou questovou linkou Detching It Up, nebo jak to mám přeložit. Nicméně je to v podstatě o tom, že my jsme teda měli se dostat pomalu, ale jistě k tomu kleji a ke štěrku a možná pomalu, ale jistě i k písku, což by se nám celkem hodilo, aby jsme měli teda nějaký to sklo, že jo, a takhle. No to jo. Jinak, nevím, asi jste si to všimli, na Makita tam něco žere, že? Ne. Je to vážně hodně slyšet. Ano, to je strašně lákavý. A já jsem myslel, že řekneš, že to je strašně dobrý, no nevadí. No je to dobrý taky, proto Ježíš to žeru. Kriste. Ok, máme teda udělat smooth stone, to je prostě jako ten opracovaný trošičku stone, no chápem se. Stačí, když vypálíme normálně stone klasický. Takže stone klasický ten uděláme, takže vypálíme, že klasický kobl, má to prostě takhle vyřeším. A nebudu to jinak nějak hrotit. Já koukám, že mám dokonce i samotný koul, jsem tam asi nejspíš dole našel, protože je docela fajn. Já ale, taky. Ale udělal jsem i
charcoal, jakoby z klasického dřeva jsem udělal má koul. No, to jsem si všiml, že si dělal quest kvůli těm torčkám. No, právě, aby jako tam právě svítilo, protože jsem tam nemohl normálně zasejt. Byla moc tma. No, takže mám tady ten krásný smoothstone. A co teďko? Teď máme teda udělat gravel. Breaking smoothstone with a hammer will make gravel. Cože, počkej, tak když to položím a vezmu teda to kladívko, co jsme si tehdy dělali. A prej, když to zničím, tak získám štěrk. Dobře. Tak to jsem teda trošku ani nečekal. A když to podle mě, počkej, drop from saving. Jo, a když to teda, kde máme tohoto? Hele, schválně, já to proseju. Jo, hele, mám prach. Aha, a flint. Jo, tiny coal ještě zároveň z toho mám. Ano. Ok, takže tady máme flint, dust. A ten dust mám teda udělat jakoby do, jo, potřebuji 4 dusty. Mám 3, skvělý. To. Musíš ještě jednou. Tak já jdu vypalovat, já jdu krásně vypalovat kobl a vedle toho si asi nejspíš udělám i druhou furnensku, abych tam vypaloval právě už i ten stone klasický. A to se vyplatí. Počkej, ale vlastně ta furnenska se dělá úplně jinak, vlastně na to úplně zapomněl. Nevadí. Furnance, to se dělá pomocí kompresovaného koblu, no tak na to kašlu. Počkej, na co chceš kabel, když si ho můžeš koupit? Ne, nebudem to kupovat, Maki. A... To jsou zbytečný vyhozený peníze. A tak na co jinak budeš chtít? Tak tam jsou ještě nějaký jiný věci. Třeba například bych potom někdy v budoucnu šetřil na... Tam máš potom nějaký panenky, nevím k čemu to bude, ty solární panely. Ty stojí, aha, to stojí 10, jo. VTF, tak málo. Tak to bych třeba reálně čekal, že to bude stát strašně moc. Zajímavý. Jo, jinak potom, Maki, ve finále si můžeme potom koupit i, koukám, vajíčko. A to nám dá buď krakena. Crawlera, to nevím co je. A Voidmaster. Takže to budou 3 bossové, který asi nejspíš musíme v této sérii porazit. OK. Zajímavý. A potom dokonce nějaký angel block si můžeš udělat, nevím co to sakra bude, no. No, jo, prostě jsou tady jakovýhle zajímavý věci, že bych to prostě spíš si to nechal, jo. Prostě nechci to hned takhle, jak to říct, vyplácat, no. Když tak no, v budoucnu jako si pak to bude dobrý na nějaký ty věci, no. No, takovýhle prostě special věci. Sice ano, stojí to málo, ale... Ale zase. No. Když ho potřebuješ, ten kabel, nebo něco jiného, tak to potřebuješ. A teď už nepotřebuju. Nebo jo? No nevím, tak příště, že jo? Jo, příště asi jo. Ale já se tě s tím už srát nebudu. Chápu. On bych chtěl, aby jsme získali hlavně potom tu... lávu. No, a tu bodu. Lávu. Přesně, uděláme... Aby jsme udělali obsidian. Jseš plpá boha. Dobré, no, hele, mám teda ten dust block, tak to je fajn. A poslední věc je na to, abychom dělali clay. A to máme udělat tak, že vezmeme barel, do toho dáme vodu a dáme tam tenhle ten dust block a máme clay. Takže vezmeme vodu, přemýšlím vodu. Jsi chytrej. Já přemýšlím, tak tady tyhle tu čestku krásně naseberem, tak to je dobrý. No ty jsi taky odsaz, že jo? No, na to jsem prostě zapomněl, no úplně totálně, no, co se dá ráně dělat, no. Takže furnenska půjde hezky nahoru, ať to tady takhle vyřešený, charcoal. A dáme tam ten stone, myslím, že jo, tady jsem mě dával také ten stone. Dobrý, já potřebuju... Ano. Hej, water bowl, myslím, že pomocí tohohle tam můžeme dávat vodu? Ne, nemůžem. Tak počkej, jak si ale uděláš, jak tam dáš vodu, když nemáš, že jo, lahviček, no, pomocí lahviček, jde to? Možná. Fakt, že jo? No. Tak to čumím, já bych třeba neřekl, že tam pomocí lahvičky můžeš dát vodu. To mě nepadlo. Dobrý, tak tohle tam je a dáme tam teda dust. A máme? Clay. Tada! Takže vlastně skoro celý ten questík. No, celou tu questovou linii skoro. Máme hotovou, takže super. Zároveň potom teda příště můžeme pokračovat v tom, že bychom si pomalu jistě dělali klejové věci, jako klejový bucket a takhle, takže konečně budeme mít i kybríky a vlastně pomalu jistě se dostáváme právě k tomuhle tomu sklu,
protože to potom budeme potom potřebovat jako na ty další questové linie, jako Tinkers, no, když má Tinkers Construct, no, už to jede. No, to bude příště, lidi. No, já doufám, že se vám dnešní díl, lidi, líbil, snad se vám líbíme takhle krásně smaky s těma poutvema, že? Mně se jádou líbí, teda škoda, že nejsou třeba do zelena nebo takhle, ale jako dobrý, ještě jako šnorchl a brýle. To, příště. Když tak budeme mít potom příště, to si můžeme vycraftit, ale potřebujeme na to speciální věci. Mm-hmm. Takže neboj se, bude to. No, tak super. Takže asi tak, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího pokračování, konkrétně v pátek, a zatím se mějte, čus. Čus.